Chebská radnice rozhodla o využití volného areálu v ulici k nemocnici, v němž dříve sídlily místní technické služby. Již v příštím roce by měla na tomto pozemku začít výstavba obytného domu, ve kterém bude 65 malometrážních bytů. Celá akce si vyžádá investici ve výši přibližně 60 milionů korun. V současnosti již město zažádalo o vydání územního rozhodnutí. A okamžitě, jakmile bude teda k dispozici územní rozhodnutí, tak požádáme Ministerstvo pro místní rozvoj o poskytnutí příspěvku na vybudování. A tam to je, oni dávají odděleně jednak na bytovou jednotku a jednak na vybudování inženýrských sítí. Jestliže nedojde k nějakým nepředpokládaným zdržením, s výstavbou by se mělo začít na jaře příštího roku a samotná stavba by měla trvat přibližně jeden rok. Město ale nepočítá s tím, že by nové byty měly sloužit k nájemnímu bydlení. Tam spíš asi by se jednalo o nějakou formu bydlení, kdy by si ti, kteří v tom budou bydlet, na to přispěli a spláceli by hypotéku, takže by se z toho potom staly byty, které by byly v jejich osobním vlastnictví v horizontu 20 let. Díky tomu, že město přispěje zasíťovaným pozemkem, projektovou dokumentací a inženýringem stavby i díky předpokládané dotaci, by se ale měly ceny zdejších bytů pohybovat poměrně výrazně pod obvyklou cenovou hladinou.